S Honzíkem strašně rádi chodíme a běháme po Praze a během toho rádi natáčíme časosběrný videa. A letos v Praze bylo plno sněhu a vydržel díl než jenom do odpoledne. Mimochodem dneska taky byl v Praze sníh, takže jsme to využili a natočili jsme pro vás tohle časosběrný video. Takhle jsme zachytili my Prahu během toho, co tady byl sníh. A ano, vím, že tam jsou záběry z Říčan, což není Praha, ale whatever. Jestli vás baví naše video, můžete je odebírat. Každou neděli je nový video a každou středu děláme s Honzíkem live streamy, tak budeme rádi, když budete u toho. Tak se mějte krásně a příští týden. Ahoj. A anglický slovíčko na závěr, jak se anglicky řekne tát nebo roztát, tak je to melt, to melt. Snow melted, sníh roztál. A melt je taky můj oblíbený sandwich Subway. Good.